Vítám vás u dnešního videa. Dneska už se budeme prakticky zabývat s SQL kódem a budeme pokračovat, kde jsme minule skončili. Rozklikneme si teda company, kterou jsme vytvořili minule, a jak vidíme nalevo, nemáme k dispozici žádnou databázi. Tak to bude první krok, který budeme muset udělat, neboli vytvořit svoji vlastní databázi. Vytvoříme ji tak, že napíšeme příkaz create database a jméno databáze, v našem případě třeba z company. Každý SQL příkaz musí být na konci ukončen středníkem a možná se ptáte, proč jsem napsal create database velkými písmeny. Kód by fungoval, i kdyby byl napsaný malými písmeny, ale je konvencí, že se používají velká písmena, tak se toho tady přidržíme. Jakmile máme napsaný kód, můžeme ho zadat. To uděláme pomocí tohoto znaménka blesku. Buď to můžeme zadat tímto znaménkem, který exekuje veškerý kód, který bychom tady měli teoreticky napsaný, anebo tento, který jen provede příkaz, u kterého máme kurzor. Tak klikneme na to a vidíme dole v outputu, že se nám vytvořila databáze, je to se zeleným znamínkem. Ale zvláštní je, že vlastně tady nalevo stále ta databáze není. A na to, aby se tam objevila, musíme systém aktualizovat, což můžeme udělat zde tímto znamínkem, tak na to klikneme. A jak vidíme, máme tu databázi company. Když si ji rozklikneme, tak vidíme, že má pod sebou různé podsložky jako tables, views, stored procedures a functions. My zatím nemáme žádné tabulky vytvořené, je to vlastně jenom holá databáze. To však není ještě všechno. Na to, aby jsme dál mohli psát kód, musíme databázi aktivovat, aby počítač věděl, že chceme pracovat s tou danou databází. Proto nám poslouží kód use. Takže napíšeme zase velkými písmeny use a dáme jméno naší databáze, což je company, a ukončíme středníkem a můžeme zase provést daný kód. A teďkonc, jak jste si možná mohli všimnout, company tady vlevo nám zčernalo, to znamená, že užíváme zrovna tuhletu databázi. MySQL Workbench nám umožňuje pracovat s tou databází i pomocí pravého kliku, takže ji můžeme například smazat pomocí drop, alter, create scheme, je tady hromada funkcí. A mimo jiný, kdyby jsme zrovna tu databázi nevyužívali, tak by to byla i funkce use database nebo use schema. Jako další věc, na to, aby jsme mohli zadávat nějaká data, potřebujeme mít nejprve vytvořenou tabulku. Ale předtím, než se začneme pouštět do tvoření tabulek a jednotlivých specifikací té tabulky, tak si musíme říct něco o datových typech. Datové typy v SQL jsou následující. Zde vidíme některé datové typy. První v naší listině int neboli integer je celé číslo. Musíme ho vždy zadávat za hodnotu int závorky a napsat, kolika ciferné číslo chceme napsat. Takže například 3 by znamenalo na 3 desetiny, tedy třeba 126 a podobně. Můžeme sem napsat jakkoliv velké číslo. Druhým datovým typem je takzvaný decimal, který je desetinné číslo. Jak vidíme tady napravo, může být třeba 3,14, 5,2 a podobně. A musíme do něj zadat dvě hodnoty oddělené čárkou. První hodnota říká, kolik čísel se celkem má zobrazit, a druhá hodnota na kolik desetinných míst. Takže například u čísla 3,14 by to bylo celkem 3 čísla a dvě za desetinným místem. Dalším datovým typem je varchar, který ukládá čistý text. Takže zde zase musíme specifikovat, na kolik písmen to má ukládat data. To znamená například
20 nebo 30 podle toho, jaký typ vstupu budeme požadovat od uživatelů nebo jaký vstup uložíme do té databáze. A dalším typem je blob, neboli binary large object, který může ukládat velké datové soubory, jako například obrázek, tak ten bychom mohli uložit v blobu. Pak máme date, což je datum, který se vždy ukládá ve formátu rok, měsíc a den. A ještě dalším, s kterým se možná setkáme, je timestamp. To byla časová známka, který se ukládá ve formátu rok, měsíc, den, hodina, minuta, sekunda. Rozdíl mezi date a timestamp je, že date ukládá nějaké datum a timestamp můžeme použít v případě, že chceme mít časovou známku v momentě, kdy se uskutečnila nějaká změna v databázi nebo potřebujeme prostě mít kontrolu nad nějakou změnou v tabulce. Nyní se tedy pustíme do vytváření tabulek, vytvoříme si první tabulku. Tabulku můžeme vytvořit pomocí příkazu create table, takže napíšeme create table a název tabulky, například employees. Pak je to následovaný závorkou a zde vlastně mezi ty závorky si musíme napsat, jaké hodnoty nebo jaké sloupce ty tabulce employees chceme mít. Takže v našem případě, jelikož se bude jednat o tabulku zaměstnanců, tak budeme chtít nějaký primární klíč, který může být jako nějaký ID toho zaměstnance, takže nazveme to emp ID. Musíme specifikovat, jaký datový typ to emp ID bude, takže v našem případě bych zvolil třeba z integer. A můžeme zvolit, na kolik desetinných míst to potřebujeme. Mohl bych sem třeba napsat 300. Ale to by úplně nebylo dobře. Důvodem je ten, že například employee ID my nikdy asi nebudeme mít takové množství zaměstnanců. A pokud bychom všechny ty zaměstnance, nebo kdybychom měli mnoho zaměstnanců a všechny jejich IDčka bychom ukládali s nadměrným nebo nerealisticky vypadajícím počtem míst toho integeru, tak nám to zbytečně zabírá paměť a zpomaluje to databázi. Takže to emp ID nám bude úplně stačit, když sem dáme například 10. Pak tu hodnotu oddělíme čárkou a napíšeme například křestní jméno, tak to by bylo first name. Zase musíme určit datový typ. V tomto případě je nejvhodnějším varchar. A zase musíme určit, na kolik písmen chceme ukládat. Takže v našem případě třeba zase 10. Oddělíme čárkou. Nyní můžeme přidat příjmení. Last name. Kde zase varchar. 10. Potom bychom mohli ukládat například informaci o jejich výplatě. Salary. Integer. Tady bychom dali třeba 5. 6, pokud to přeženeme. Tak. A nyní, jak jsme si řekli, my potřebujeme mít jednu hodnotu jako primární klíč. Za jednotlivý sloupce můžeme psát další specifikace ty dané hodnoty. My nyní si určíme jenom ten primární klíč, takže pokud jsme se rozhodli například, že z employee ID uděláme primární klíč, můžeme za tu hodnotu napsat primary key a tím pádem jsme určili, že employee ID bude primárním klíčem v této tabulce. Mohli bychom taky udělat to, abychom to měli na zvláštním řádku. Jsme šli sem dolů a napíšeme primary key a jako hodnotu bychom dali emp ID. To by fungovalo úplně stejně. A nyní poslední věc, co nám tady vlastně v našem SQL příkazu ještě chybí, je středník. A to by mělo být vše a můžeme to provést a vytvořit tu tabulku. Měli bychom mít tabulku vytvořenou, tak si to jenom aktualizujeme a vidíme, už tady máme tabulku, employees,
Takže to je v pohodě. A tady vidíme jednotlivý ještě hodnoty té tabulky. Když se koukneme na columns, tak vidíme, to jsou ty čtyři sloupce, které jsme tam chtěli mít. Jinak bychom to ještě mohli vyjádřit tak, že bychom napsali describe a název té tabulky employees. A to by nám mělo taky vyhodit zde tu tabulku, jaký má názvy sloupců, typ hodnoty, že tu máme varchar a tak podobně. A zde null, to si ukážeme pak ještě později, právě to se týká specifikací těch jednotlivých hodnot. Nyní si ukážeme, jak můžeme například celou tabulku vymazat. To bychom udělali pomocí příkazu drop. Table employees. A když to provedeme, tak vidíme, že vlevo nám zmizela tabulka employees. My ji však budeme ještě potřebovat, tak se jednoduše přesuneme kurzorem do této tabulky a klikneme zase na blesk a tabulka by měla být zpět. Nyní si ještě ukážeme některé způsoby, jak můžeme tabulku upravovat. Upravovat tabulku můžeme pomocí příkazu alter. Takže napíšeme alter table a název tabulky. A nyní napíšeme příkaz, co chceme dělat. Takže pokud bychom chtěli například přidat ještě adresu k zaměstnancům, tak bychom napsali add, pak jméno toho sloupce, adres, a pak bychom vyspecifikovali, o jaký datový typ by se jednalo. Takže v našem případě by to byl varchar. Adresa může být třeba 25 a máme další sloupec. Vidíme dole, že nám to prošlo v pořádku. Když nyní půjdeme na describe, provedeme znovu, tak vidíme, že nám tady přibyl sloupec adres. Pokud bychom chtěli udělat to sami, ale vyhodit nějaký sloupec, tak bychom napsali alter table a tabulku, kterou chceme změnit. A drop column, napsali bychom třeba v našem případě salary, už nechceme mít sloupec s výplatou tam, a to by mělo, tady mi to napsalo, že to nerozpoznalo, tak teď by to mělo v pohodě a vidíme, že salary by měl být pryč, tak to zase ještě jednou provedeme a koukneme se, jak vypadá naše tabulka nyní. Takže vidíme, že máme employee ID, křestní jméno, příjmení a adresu, ale výplata nám z tabulky zmizela. A takhle můžeme základně upravovat sloupce té tabulky. A v příštím videu si ukážeme, jak zadávat data a ještě nějaký další specifikace kolem vytváření tabulek a co s nimi můžeme dělat.